Ahoj, já vás vítám u další videa a tentokrát je to recenze na film Flash. Na tomto filmu jsem byl v kině, protože to byl můj velmi očekávaný film a řekl jsem si, že si o tom chci s váma popovídat a rozebereme si tady moje pocity. Hned takhle na začátek chci upozornit, že v tomto videu budu říkat spoilery takže abyste o tom věděli, pokud jste to ještě neviděli, tak se na toto video nedívejte, protože by bylo škoda si to vyspoilerovat. Já osobně jsem se na tento film strašně moc těšil, už vlastně tento film měl mít premiéru už někdy v roce 2018 a pořád se to odkládalo, potom byly třeba nějaké problémy s tím hlavním představitelem Ezrou Millerem, ale to se naštěstí uklidnilo, takže za to jsem strašně moc rád a jsem moc fakt jako extrémně šťastný, že se tenhle film poved a hned tak na začátek vám chci říct, že tento film patří určitě mezi moje nejoblíbenější komiksové filmy, jaký jsem kdy viděl. Fakt myslím to úplně vážně a stojím se zatím. Tento film na mě udělal prostě naprosto skvělý dojem a to už jen z toho důvodu, že tady bylo vlastně provázání díky postavám na filmy od Zaka Snydera, za což jsem mega moc rád. Ještě jednou opakuji, jak jsem říkal, tak v tomto videu budou spoilery, tak abyste o tom věděli. A potom třeba právě ty kamea mě mega jako fascinovaly, třeba když jsme tam viděli Christophera Reeva ke konci, to jsem fakt nečekal a to bylo fakt skvělý. Pak tam vlastně byl Nicolas Cage, a co mě nejvíc překvapilo úplně nakonec, tak to bylo to, že na konci se tam objevil George Clooney, jakožto Batman, a to jsem fakt jako nečekal a tomuhle jsem jakože nemohl uvěřit, že fakt tam je George Clooney, takže to mě opravdu, ale opravdu hodně potěšilo, takže to bylo skvělý a nejlepší na tom je, že ho daboval Jan Kaniza, takže to mi udělalo taktež úplně skvělou radost. Vlastně on tam něco řekl, a já jsem slyšel Jana Kanizu a potom jsem tam viděl vlastně toho George e Clooneyho a tohle to bylo fakt skvělé překvapení a jsem mega rád, že jsem si to nevyspoileroval, protože tohle to by mě docela mrzelo, kdybych, to, kdybych, si to vyspoileroval, ale naštěstí jsem si to nevyspoileroval, takže za to jsem mega moc rád a když jsem to viděl v tom kyně, tak to bylo úplně pro mě skvělé překvapení. A to se mi stává málo kdy, že bych viděl ve filmu nějaký jako Překvapení, o kterém bych nevěděl, protože já si to většinou nechávám jakoby vyspoilerovat, nebo jak sleduju prostě ty novinky o těch filmech, tak o to vím skoro všechno, ale tady to jsem fakt nevěděl a to mě teda mega potěšilo. Jinak chci velmi, ale velmi pochválit Ezru Millera, jakož to Flash je naprosto skvělej, fakt to tak říkám upřímně a on tuhle tu roli zvládá naprosto skvěle. Nejlepší na tom je, že vlastně my tady máme toho Ezru Millera dvakrát, a v podstatě je to jako, je to prostě dvojrole a díky tomu je v tom filmu daleko víc, než kdyby tam byl jakoby jednou, takže Tohle to bylo skvělý, příběh tady úplně popisovat nebudu, prostě to už jste určitě asi slyšeli, jakože se bude vracet do minulosti, jenže potom se zase něco pokazí a vlastně se tam díky tomu potom Batman, jakožto Michael Keaton a pak se zase bude chtít vrátit zpátky, jenže přijde o té své schopnosti, ty svoje schopnosti naopak získá zase ten jeho mladší, já jako Berry. takže tohle to bylo velmi zajímavý a celkově chci říct, že mě mega bavila humorná stránka tohoto filmu. Už dlouho se mi nestalo, že bych se u těchto vtípků, co tam jako říkal ten Berry, že by jsem se u toho jako fakt zasmál. A tady jsem kolikrát jako měl co dělat, aby jsem se tam nesmál jako v kyně úplně na Takže nevím proč přesně, ale v tomto filmu na mě ten humor působil naprosto skvěle a fakt jako prostě byl to nějaký můj takový typ humoru, který mě bavil takže a celkově i v tom kině bylo slyšet, že se lidi taky smějou, takže myslím si, že ta humorná stránka zapůsobila na všechny a to je skvělý. Takže ten film je jakoby docela odlehčenější v tomhle smyslu, potom ke konci je to jakoby vážnější, ale ze začátku je to dost jako odlehčený a ten humor tam je fakt skvělý. Třeba taková ta hláška, když tam vlastně Ben Affleck, jakožto Batman, odjíždí v tom Batmobilu a potom tam Barry řekne, že to byl Uber, nebo takový nějaký modernější, tak to, to bylo skvělý, nebo prostě jak tam měla vlastně Wonder Woman to laso pravdy a jak ho použila na Batmana i na Flashe, tak to, to, bylo taky skvělé, to se tam říkali. A celkově to na mě působilo skvělé, i ta interakce mezi tím Barrym ze současnosti i s tím z té minulosti byla skvělá, každý byli jakoby protipóly. Vlastně ten Berry byl vždycky takový jako roztěkaný, ale potom, jak vlastně si uvědomil to, co způsobil, tak byl takový vážnější a ten roztěkaný byl zase takový ten z tý minulosti. Takže v podstatě tady byly dva Beriové, který každý byl jakoby, jeden byl takový rozumnější a ten druhý prostě byl jako, no prostě utržený ze řetězu. Takže tohle to bylo skvělý a celkově ten film na mě udělal, jak jsem říkal, skvělý dojem a určitě zajděte na to do kina, protože tenhle film určitě stojí za to vidět v kině. Někde jsem čet, že se někomu nelíbí CGI, ale mě upřímně to CGI vůbec nevadilo. Já nevím proč, ale já jsem si na něj vůbec nemohl stěžovat a mě nejvíc právě bavil ten příběh a hlavně ten Ezra Miller v té hlavní roli. Samozřejmě i Michael Keaton byl fascinující, skvělej. Ze začátku jsem ho nemohl poznat, že on měl ty dlouhé vlasy, ale potom, jak si vzal ten oblek a ta hudba, prostě ta hudba byla taky skvělá v tomhle filmu. Byla tam použita i ta hudba z toho původního Batmana s Michaelem Keatonem. Takže celkově jsem strašně moc rád, že jsem na tomto filmu byl v kině a fakt toho nelituju a určitě zajděte na to do kina taky. Pokud jste to teda neviděli, pokud ano, tak určitě napište, co na to říkáte, jak se vám to líbilo. A kdybych to měl třeba srovnat buď s Black Adamem nebo se Shazamem, tak to se vůbec nedá srovnávat, jakoby podle mě. Protože když to takhle srovnám, tak Black Adam i Shazam podle mě nedosahují takových kvalit jako právě Flash. Jo, to je úplně zřetelný. A celkově, kdybych ty filmy porovnal, tak uh, to se ani skoro nedá porovnat. A musím teda říct, že ten Flash mě bavil úplně ze všech těch komiksových filmů. Skoro úplně nejvíc, jo. Já mám určitě nejradši Supermana jako 100 DCčka, ale celkově, já měl vždycky rád třeba i ty supermany s tím Christopherem Reevem a potom s tím Henrym Cavillem taky a Batmana jsem taky měl celkově rád, ale takhle, já měl nejradši vždycky Supermana, Batmana a Wonder Woman a po tomhle filmu mám prostě nejradši i toho Flashe, takže Aquaman je taky v pohodě, Siborka k tomu jsem si neudělal nějaký takový vztah, protože ten neměl tolika prostoru v té lize spravedlnosti, ale právě ten Barry Allen jakožto Flash si mě získal díky tady tomu filmu úplně skvěle. Takže to by byly teda moje pocity z toho filmu. Určitě budu rád, když mi napíšete do komentářů, co na to říkáte. Určitě napište, jaký máte názor na toho herce Ezru Millera. Já s tím hercem nemám problém, mě strašně vyhovuje na Flashe a i když třeba dělal nějaké jakoby problémy, tak snad se to všechno vyřešilo. Upřímně si fakt přeju, aby Ezra Miller jakožto Flash nebo Barry Allen pokračoval i nadále a strašně bych byl rád, kdyby bylo i pokračování, kdyby byl někdy film Flash 2. Strašně bych si to přál, aby to tímto filmem neskončilo a aby získal Flash možnosti zase někdy v budoucnu nám ukázat, co všechno dokáže, protože vlastně v tom Flashovi se nabízí spoustu možností, co dělat, jaký otvírat jakoby příběhy, jaký do jakých světů se vracet a tak dále. Takže ten Flash nabízí fakt spoustu možností a byla by škoda, kdyby to tímto filmem uzavřeli. Celkově tady tomu filmu přeju všechno nejlepší, hlavně ať vydělá spoustu peněz. Myslím, že měl rozpočet 220 milionů dolarů, pokud se nepletu. A doufám, že fakt vydělá hodně, aby je to přesvědčilo, že mají pokračovat právě ve Flashovi, takže doufám, že se tenhle ten film povede z hlediska těch tržeb. A i celkově doufám, že to sklidí velký zájem a že se o tomto filmu bude dlouho mluvit, protože to fakt stojí za to. A nejvíc prostě mě překvapily ty kamea. Byly tam i skvělý pomrknutí na filmy jako Návrat do budoucnosti, nebo bylo tam skvělý pomrknutí na film Vykoupení z věznice Shawshank, kdy vlastně je tam ten obraz, kdy je tam ta stejná herečka, jako byla na tom plagátu tenkrát v tom filmu, že jo? A on tam jako projde tou zdí a dojde tam pro dvě piva a to, že tam projde tou zdí, to byl, to byl prostě skvělá jako narážka na to, že vlastně za tím plagátem je díra, takže tohle to bylo skvělý a celkově ten uh, flash na mě zapůsobil tím humorem nějak jsem si k této postavě našel díky tady tomu filmu jakoby vztah a fakt jako dokázal jsem pochopit to, co dělá, proč to vlastně všechno dělá a to, že se chtěl dostat do té minulosti kvůli tomu, aby zachránil svoje rodiče, to bylo hodně skvělý a vlastně on ten jeho táta byl ve vězení za to, že jako zabil jeho mámu a ona to nebyla pravda a Barry prostě se snažil nějakým způsobem změnit. No. Dopadlo to tak, jak to dopadlo, ke konci to bylo taky hodně zajímavý, líbila se mi i ta potitulková scéna, to bylo jen takový srandovní, ale taky mě to potěšilo, že se tam objevil Aquaman, takže jak jsem říkal, v podstatě tu byli všichni od zakas na jedra, kromě teda Supermana a Cyborga, ale o těch se tady taky mluvilo. A celkově, když se tam vracel do té minulosti, tak tam byl vidět i Henry Cavill, jako Superman. Fakt jako bylo to vidět málo, ale byl tam určitě vidět, protože já jsem si to všimnul, že tam byl vidět. Takže asi Borg toho tam taky hledal, vlastně ten Flash potom. Takže v podstatě tady byli všichni ještě o toho zaka Snydera. Strašně bych si přál, aby tyhle ty herci nebyly přeobsazený, ale Bohužel teda u toho Henryho Kejvla to přeobsazení obsazení uh, teda bylo. No. Takže uvidí se, jak to teda bude do budoucna. Já si strašně moc přeju, aby Ezra Miller pokračoval jako Flash. Napište mi určitě do komentářů vaše pocity z tohoto filmu. Za mě, jak jsem říkal, je to jeden z těch nejlepších komiksových filmů, jaký jsem kdy viděl. A to fakt myslím zcela upřímně vážně, protože uh, ten humor na mě zapůsobil naprosto skvěle. Už dlouho jsem se u filmu takhle nezasmál, jako právě u tohohle filmu. A většinou ty humory, těle těch uh, komiksovkách uh, jsou takový, že se jim vůbec, jakoby, že mě nerozesmějou, nebo ani mi ne jakoby neudělají úsměv na tváři, ale tady, tady jo, tady to bylo fakt skvělý, takže tak, no. Já myslím, že to bude pro toto video skoro všechno, určitě jsem třeba na něco zapomněl, ale co se týče těch herců, tak to bylo naprosto skvělý. Trochu málo prostoru tady měla ta Supergirl, kterou tady hrála herečka Sasha Kale. To mi přišlo, že tady měla docela málo prostoru, což byla škoda, protože ona je skvělá a bavila mě, jakožto postava byla skvělá a rád by jsem se o ní dozvěděl něco víc, ale škoda, že tady byla docela málo. No. To se nedá nic dělat, každopádně, jak říkám, kdyby bylo někdy nějaké pokračování, tak Flash nabízí spoustu možností, takže uh, doufám, že ta Sasha Kale by dostala ještě někdy příležitost zase hrát tu Supergirl. Takže to bylo jen takový minus. Ten generál Zod, ten tam vlastně taky nebyl až tak moc, no, ale aspoň, že ten Michael Keaton, no, Jinak, co se týče těch jako postav, jako byla třeba Wonder Woman nebo Batman jako Ben Affleck, tak ty tam vlastně taky nebyly moc. Byl tam i Alfred, jako Jeremy Irons, ale ty tam byly pouze jenom na začátku, no ale i tak jsem rád, že tam byly, že jsme je mohli znovu vidět tyto postavy. Takže tak a byla tam i Iris West, se kterou vlastně ten Barry Allen má vztah, nebo se snaží mít vztah, i když je, on je takový prostě, že neví, jak má prostě vstoupit do toho sociálního světa. Každopádně teda líbila se mi ta interakce třeba, jak tam přišla ta Iris West za tím Berim domů a on tam měl prostě, že jo, všechen bordel někde schovaný a potom... <laughs> jak to tam všechno vypadlo? Fakt, jako ta komediální stránka mi tady přišla fakt skvělá. Napište schválně do komentářů, jak to zapůsobilo na vás, ale na mě osobně to zapůsobilo fakt dobře. A to už se mi dlouho nestalo, že bych se u filmu takhle jako ne, jako by vyloženě smál, jako to, ale udělalo mi to fakt velký úsměv na tváři a to se mi nikdy nestává skoro u těchto filmů. Tak jo? Já myslím, že to bude pro tuto recenzi nebo prostě moje pocity všechno. Napište mi do komentářů, jaký máte názor na tento film, jaký máte názor na herce, na toho Ezru Millera a jestli taky doufáte, že bude pokračování Flashe. Budu rád, když mi napíšete komentáře, rozepište se, já určitě si to rád přečtu a pokud máte nějaké otázky, co jsem třeba tady zapomněl zmínit, tak mi to napište do komentářů a můžu vám tam klidně odepsat. Tak jo, já se s rozloučím, pokud se vám toto video líbilo, určitě dejte like a odběr, já si toho strašně moc vážím a uděláme vždycky obrovskou radost, když ty odběry přibývají a já se zase na vás budu těšit někdy příště. Tak jo, doufám, že jsem teda nezapomněl říct nějaký podstatný věci, ale když tak to probereme v komentářích. Tak jo, mějte se hezky, loučím se a ahoj.